Dobrý den, dnes zjistíte, co dělá ANO v Číně a jak hezké umí hrát divadlo. A v naší předplatitelské rubrice na Hero Hero a YouTube uh, si řekneme, jak nebezpečné jezdit městskou hromadnou dopravou. A já o tom něco vím. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Dobrý den, dnes je 24. října a skupina Lucie si za frontmana vybrala něčího bratrance. Přičemž původně byl údajně zvažován i Michal Penk. Většina lidí narozených po roce 1990 každopádně nepozná změnu. Odechli si samozřejmě i členové desítek revivalových napodobenin skupiny, které působí na Českém venkově. Teď totiž bude mít originál ke kopii zase o něco blíž. No nic, pojďme na krátký přehled zpráv. Poškozený mozek nebo metabolický rozvrat Stehlíková se nemusí omlouvat za výroky o Zemanově zdraví. Je to tak, Džamila Stehlíková před lety prohlašovala, že Zeman je prakticky na Prahu smrti, takže by se měla omlouvat spíše lidem, ve kterých tehdy vzbuzovala falešné naděje, že Zeman ve funkci skončí předčasně. Nicméně, je to dobrá zpráva pro nás ostatní. I s poškozeným mozkem totiž můžete jednou za dva měsíce přijít do televize a komentovat českou politiku. Většinou pro lidi postižené, stejně jako vy. Praha 10 chce stavět rozhlednu, místní protestují. A konečně budeme moci i v Praze všichni použít ono okřídlené tvrzení, které jsme doposud používali pouze na Brněnském Špilbergu. E, až se nás nahoře na té rozhledně někdo pyšně zeptá, to je výhled co, tak my budeme moci odpovědět, no výhled by byl, ale není na co koukat. Piráti si odhlasovali konec otevřených diskuzí na internetu. A to je smutná zpráva, především pro nás, kteří se rádi bavíme na cizí účet i pro příznivce otevřené demokracie. Ale možná nebudeme muset smutnit dlouho. Pirátská strana v internetovém referendu rozhodla o uzavření svého diskuzního fóra. Již nyní není řada debatních rubrik vidění a sledovat postoje diskuterů mohou jen registrovaní příznivci a členové strany. Schválené opatření však může být v rozporu se stanovami strany. Na řešení mají Piráti půl roku. He, super, takže to bude trvat rok a pak jejich fórum dostane do zprávy Martin Kupka. Do sněmovních voleb je ještě rok, ale už teď to vypadá, že rozjetý obětňák jménem Ano nikdo nezastaví. Úplně jisté to ale není, protože ani tomuhle uskupení, které je jinak absolutně bez poskvrnky, se občas nevyhne skandál a teď se jeden objevil. A je velmi, velmi šťavnatý. Poslanec Ano, který brojí proti kyberzákonu, jednal v Číně s vedením Huawei. Byla to poznávací cesta, říká. Ty jo... Tam bylo až moc slovíček, který se mi nelíbily. Namátko Huawei, Čína, ano, kyberzákon, v, to. Prostě celý špatně. Ale, jako, uznejte, fakt to vypadá blbě. Poslanec Marek Novák, který se většinou tváří, jako by se ho někdo zeptal, proč nespláchnul, byl v květnu na návštěvě v Číně. Ale ne v té hodné, kam jezdí Pekarová Adamová. On byl v té druhé. No. A co tam dělal? No, protože je to chlapík z lidu, tak se byl samozřejmě podívat ve fabrice. Byl jsem v Huawei, byl jsem se podívat ve výrobě, ale to je samozřejmě nic proti ničemu. Nevím, proč by to mělo být jakoli škodlivé. <laughs> ne, tak to je jasný. Já to taky tak dělám, že jo. Že letím 8000 kilometrů, abych se mrknul, jak se mají děcka. <laughs> ale on by to problém vážně být mohl, protože Huawei není klasický výrobce elektroniky, který jenom porušuje lidský práva. Oni mají opravdový potíže. A Národní kybernetický úřad už před několika roky tuhle firmu vyhodnotil jako bezpečnostní riziko. Nikdo totiž netuší, jestli nás prostřednictvím ní nechtějí komunisti špiclovat. Tak u těch českých aspoň víme, že na to nemají mentální kapacitu. Takže asi není úplně ideální jezdit se tím koukat, jak tam vaří v závodní jídelně, že jo? Tím spíš, když náš výletník dělá tohle. Na čínskou firmu by přitom mohl dopadnout nový český zákon o kybernetické bezpečnosti, který Novák ostře kritizuje. Vadí mu především část zákona, která se týká prověřování dodavatelských řetězců. to je blbá náhoda, že to zrovna vyšlo takhle, že jo? Že si na ten team building v Číně ze všech poslanců pozvali zrovna frajera který kope za společnost s přímýma vazbama na čínský komunistický špičky. Ale nemějte strach. Andrej Babiš v ano schvaluje, i když někdo chce jít na mácháč. Takže neohlášená cesta do Číny neexistuje. Nechápu, co tam pan poslanec řešil. Ať zůstane doma ve Zlínském kraji, ať tam e, chodí po hospodách a říká tady vážení boliči spolu. Vidíte, jak vás podvedl ten Fiala? Vidíte, co je to za katastrofu, tu vládu? Tak tady podporujte naše hnutí, to je náš program, takže ať neleze do Číny. Přesně, vole! Ty nemáš podporovat čínskou vládu. Ty máš schazovat tu českou. Ale... Ono to není tak jednoduchý. Jediný politik, který umí v hospodách prezentovat svůj program, je prostě Pavel Blažek. Takže pojďme za mnou teďka speciálně pojďme si, se. tady dělat s panem Nejedlem. S panem Nejedlem byla pan... obrovská bouřka, já byl tady zároveň a tady jsme se potkali, to je všechno. Jako úplně náhodně, jste se tady s Vidíte, tak to má vypadat. Ale pan Novák se panem Blažkem nedal zahambit. A má svoji vlastní výmluvu, proč se odsnul v tak blbé situaci. A je to tak debilní, až je to vlastně geniální. Poslanec Ano jel prý do Číny pro pandu. ale to je vlastně dobrá taktika. To je tak debilní vysvětlení, že se na něj vlastně nemůžeme zlobit. Pane Nová, proč jste jel jednat s italskými fašisty? No já jsem chtěl jenom dovíst nějakou pizzu. Navíc, když nebyl za deset let otevřené kolaborace schopný dostat do Česka pandu ani prezident republiky, tak to řadový poslanec podle mě nedá stoprocentně. Jediný Čech, který tak byl schopný setkat se s opravdovou pandou, je i nadále Krteček. Ale tento udělal jenom proto, aby pokryl svoje dluhy z gamblingu. A když tu storku o pandě slyšel majitel, tak to taky rozdýchával celkem těžko. To si děláte srandu, ne? Tak potom je to dvojnásobný blb. Pane bože, to snad nemyslí vážně, to je materiál. Komentoval Babiš takzvanou misi panda. No jo, no. Pomalu se musíme podívat pravdě do očí a přiznat si, že hnutí ano nejsou čeští Avengers, skládající se výhradně z bezúplatných hrdinů a Karla Havlíčka. Prostě i to ano má svoje skandály. A možná jim to uškodí, ale jako spíš ne. Ten klasický předpoklad totiž zní, že skandál by měl pro politickou stranu znamenat problém. Ale ano, není strana. Není to ani hnutí. Ano je styl života. A když se u nich objeví něco, co pro nevoliče vypadá jako průšvih, tak je vlastně ještě větší důvod to podporovat. Jako stavební řízení. To už Bartošovi nikdy nikdo neodpáře, ale něco mi říká, že pan Novák bude dál v klidu poslancovat. Ale oni prostě jenom chápou reálnou politiku a jsou lidi, kteří v politice fungovat neumí. Třeba tenhle frajer. Vláda splní přes 90% programového prohlášení, věří premiér Fiala. <laughs> Ježíš, to je, to je Vy si pořád myslíte, že lidi volí na základě toho, jestli plníte program? Tady jste v české politice. Máte pocit, že ano, bude mít 35%, protože plný program? Co, co by v něm proboha vůbec měli členství STB a 30 tisíc sledujících na TikToku? Politikům ano, podle mě nedokáže uškodit absolutně nic. Je to banda, která přežije naprosto jakýkoliv fopa. I tohle nejnovější. já si nejsem jistý, že chápete, co přesně se tam odehrávalo. Takže, Aja předstírá, že přednáší něco extrémně důležitého, ale nikdo tam za ním nesedí, protože fialovci nemají morálku ani na to, aby chodili do práce. A Alenka to jako správná influencerka a marketačka celý točí, aby si mohli babičky zahořekovat, co to v té vládě sedí za prasata. Je tam vlastně jenom jediný problém že v té době, kdy to točili, měla poslanecká sněmovná pauzu. <laughs> Takže tam logicky nikdo nebyl. A ten mikrofon ani nebyl zaprutej. <laughs> v každé normální straně by ti lidi byli za naprostý debily. Ale ano? Kde pak? Pane Babiši, jste nejlepší, jen tak dál. Gita, gita. Takže tak. Já myslím, že Marek Novák mohl na ferovku říct, že jel do Číny s mácem v Tibetu, že se nechali obsadit ona by pak Alenka natočila Jurečku, jak dal na voltu díško jenom 30 korun a bylo by zase všechno v pohodě. A je tady komentárium, což je taková ta rubrika, znáte to, ale samozřejmě ještě vás taky nalákám do rubriky Subrub, kde si budeme povídat o z divočelých řidičích městské hromadné dopravy, což jsou z mého pohledu v podstatě všichni, ale k tomu se dostaneme, respektive k tomu se dostaneme pro vás naše předplatitele. Teď už pojďme na vaše komentáře. Klaudia, úplně přesně to mě napadlo, ještě než si to Ludku řekl nahlas. Říkám si, to by chtělo nějaký link nebo tak, něco, a když už ti dva vypadají, že si co chvíli dají přes zubu, tak ať je to s publikem. Mají ještě pár takových videí se a fakt začnu mít chuť vrazit někomu, někam kaktus. Třeba sobě do očí. Tady se nám sešlo hned několik příběhových linií posledních několika dní tohoto pořadu na jednou. Takže <laughs> začneme asi tím kaktusem. Ano, skutečně máme tady některé posluchače, respektive posluchačky, kteří mají dojem, že kaktusy jsou primárně určené k tomu, aby se vrážely do tělesných otvorů. Což je... Prosím vás, takhle nedělejte to. Jo, jako, Jestli to někdo na základě našeho pořadu zkusí, tak za to nemáme absolutně žádnou odpovědnost. Nikdo z nás. Nikdo. Takže pro, Boha, nedělejte to. A jinak samozřejmě Clash of the Stars bychom viděli samozřejmě hrozně rádi, ale vlastně daleko radši bych viděl Jaromíra Soukupa. Pořád bych ho viděl daleko radši. <laughs> Protože ten člověk už dostal jednou na budku a vlastně jsem zjistil, že to bylo naprosto uspokojující. Takže vlastně proč by se to nemělo stát znova? Ale na druhou stranu Havlíček, ty vole. Představte si Havlíčka s těma dvouma monoklama. Nicméně on by pak pro ty babičky vypadal asi jako ještě větší hrdina a to asi nechceme. Takže ne, ne, ne. A navíc by musel být slečený asi, že jo? Třeba do půl těla. Nic, nic, jdeme dál, fuj. Uh, Luďku, co takhle nafotit s tím vánoční kalendář po vzoru australských hasičů? Já, ja, nechte toho, nechte toho. Australskí hasiči, tam měli australská zvířátka. A, a jestli jste viděli, tak ten, tam měl ten hasič, co jsme ukazovali včera, tam měl třeba lenochoda. A já nevím, jako já bych si takhle mohl jako tady držet kameramanku, protože to je asi nejmenší člen našeho týmu, i když Libor je možná menší, že bych tady držel takhle Libora. Vyl bych do půl těla a držel bych Libora, který by koukal smutně. Ne, to je. To je tak blbý, že to možná uděláme. Ne, já bych ho. To si ne. No, ne, vážně. Tebe by musel někdo držet, ne? Proč? No, jako. Jak bys si chtěl být v kalendáři Vánočním vyfocená? Nějak. No, ale nějak bys tam být musela, lidi to chtějí. Ze Zezadu, Ze to je tvoje odpověď na všechno, to nejde. <laughs> to bylo moc, jo? <laughs> Nic. E, Ludku, nechceš to komentárium zrušit? Ne, nechci, nechci, mě to baví. Jestli si to komentáriu neprosedíš, tak si u mě mrtvý Co se to? Vy se tady hádáte spolu? Vy se tady hádáte spolu a já to mám komentovat? Ty to je opravdu na zrušení, to šílený. Hele, hádejte se spolu, jestli má být komentárium zrušený nebo ne, já ho budu držet, protože se z něj dozvíme spoustu zajímavých věcí, primárně teda o vás. Jo. A to je všechno. Mějte se hezky, sdílejte nás, lajkujte nás, odebírejte nás, hezky o nás mluvte, e, klidně se nás i přeplaťte, ale pokud nechcete, stačí, když o nás budete hezky mluvit a všechna videa, která natočíme, budete posílat svým prarodičům. a budou mít radost, určitě. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.